Dámy a pánové, já vás vítám na výstavě Předjarní v Královské zahradě. Představte si někteří, že už je čtvrtý ročník tohoto výstavního formátu, u kterého se opravdu nebojím a nestydím říci, že je oblíbený u návštěvníků, protože loňskou návštěvu, předloňskou návštěvu shlédlo na 17 000 návštěvníků za ten týden toho konání. Snad to nedělá jen to příznivé vstupné 20 korun, ale především ta kvalita vystavených exponátů a ty krásné květiny, které to doprovázejí.